Přátelé, krásný dobrý den. Já vám moc krát děkuji za vaše dotazy, ale víte, práce je mnoho, času je málo, takže někomu stíhám odpovědět hned, někomu se zpožděním, tak to se omlouvám, ale v poslední době se množí dotazy, a které naznačují, že lidi máte paradoxně rozdělení trestního práva, a sice na to trestní právo hmotné a trestní právo procesní. Myslím si, že i tato otázka dokáže se stát jednoduchou, nebo získat poměrně jednoduchou odpověď. Tam jde o to, že základní právní normou trestního práva hmotného je takzvaný trestní zákoník. A účelem trestního zákoníku je především za A přesně vymezit, jaké jednání může být trestným činem, respektive jaké jednání je trestným činem. To znamená, že jen takové jednání, které trestní zákoník označuje jako trestné, tak je trestným činem. Jo? To znamená, že i kdyby obviněný se dopustil z morálního hlediska sebezavržení hodnějšího jednání, nemůže být trestně stíhán, pokud toto jednání není trestním zákoníkem definováno a kvalifikováno jako trestné nebo trestný čin. Jo? A za B účelem toho trestního zákoníku je také stanovit, jaké tresty mohou být uloženy. Jo? Samozřejmě někdy se stane, bohužel, že se dopustí člověk takového jednání, že bychom nejraději, jo, ale to jsou ty naše emoce, to je ta naše touha třeba po pomstě a třeba i po spravedlnosti. Nicméně nelze uložit člověku takový trest, který není stanoven trestním zákoníkem. Jo, například v současné České republice není možné uložit trest smrti nebo odsoudit k trestu smrti. A to jsou právě ty dva základní účely trestního zákoníku. Samozřejmě zároveň stanoví právě, jaké tresty mohou být uložené, jak jsem řekl. Samozřejmě se to dělí do takových rubrik, jakože trest odnětí svobody, domácí vězení, peněžitý trest, obecně prospěšné práce, zbavení hodnosti vojenské, třeba odnětí vyznamenání a tak dále. Zároveň také definuje ty trestné činy, které jsou rozděleny do takových, řekněme, 13 oblastí, podle oblasti, do které zasahují a podle závažnosti. No a trestní právo procesní, tak jeho základní právní normou je takzvaný trestní řád. A ten trestní řád v podstatě musí stanovit, nebo respektive upravuje postup orgánů činných v trestním řízení při objasňování nějaké, řekněme, trestné činnosti, jo, a zároveň také stanoví práva a povinnosti obviněných, poškozených a dalších zúčastněných osob. Zároveň také úkolem trestního řádu, řízení je zjistit, zda se skutečně stal skutek, který by mohl být trestným činem, řekněme za A. Za B, zda takový skutek, který se stal trestným činem, je. No a za C, zda tento skutek spáchal obviněný. V podstatě jsou tam takové tři, řekněme, účely nebo
tři stupně toho účelu. No a samotné to trestní řízení má tři fáze. První fáze je takzvané přípravné řízení, které v podstatě je konáno policejním orgánem a státním zastupitelstvím, respektive pod dohledem státního zastupitelství. Potom je nalézací řízení, které je vedeno soudem. No a za třetí je to řízení vykonávací, které je vedeno soudem ve spolupráci s dalšími institucemi, například vězeňskou službou nebo probační a mediační službou. Takže tak, k tomu bych možná dodal ještě, že co se týče trestu odnětí svobody, tak ten je vykonáván ve věznici. Rozlišujeme, nebo takhle v České republice v současné době, rozlišujeme čtyři druhy věznic a už v rozsudku musí soud uvést, jak si do které věznice bude odsouzený zařazen. Jo? Takže máme věznice s dohledem, s dozorem, s ostrahou a se zvýšenou ostrahou. Takže asi zatím tolik k tomu a tak to rozdělení toho trestního práva hmotného a trestního práva procesního tak nějak v kostce. Takže mějte se krásně a ať se vám daří v maturitních zkouškách a vůbec ve všem.